Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Hezký až nejhezčí večer. Z Barrandova zdravím všechny milovníky počasí, ale nejen ty. Nové Hebridy. A jak jste se dnes vůbec měli? Doufám, že vám déšť nepokazil náladu, to by byla škoda. Předtím jsem pracovala v lese jako pěstební dělnice. O, vydá. Jinak záliby. Bývalo zálib mnoho. Cestování, fotografování, zahrádka. Tu a tam vykouklo i sluníčko. Leguán zeliny. Z hor nás pozdraví Bohďa. No, dobrý den. Pojďme se podívat na to, co dělají na horách teploty nad nulou se sněhovou peřinou. To nevím. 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 A jak to vypadalo na dalších českých kopcích? Taky slušné. To nevím. Čirůvka. Hezký až nejhezčí večer, další den je za námi a přišel čas si říct, jaký vlastně byl. Kurňa, té tlakové níže z jihovýchodní Evropy se snad nezbavíme. Reflexe? Reflexe to není. Tak nevím. Můžeme jen držet palce výši od severozápadu, ta by nám mohla lepším počasím zvednout náladu. Teď jedna aktuálka až z Ameriky. Vyučil jsem se komunist písma a posledních 18 let jsem strávil ve školství, jsem si zakantořil. Noho. Ježí až 15 cm. To jsou věci, co Pavlo? Krkavec velký? Je to krkavec a je velký, ano. Noho. Nezbývá než závidět. Marcela, která je z Rokytnice. Dobrý den. To v savojských Alpách nejezdí vůbec nic, hrozí tam laviny. Dneska mě zbylo už jenom ta televize a křižovky, hlavně křižovky. Pokračuje souboj mezi tlakovou výši ze severozápadu a její soupeřkou níží z jihovýchodu. Níže je slabší a ustupuje. Ustoupí i z Moravy. Exhumace. Nespomenu. Ludmila, to nechci, ne. U Japonského moře. Vítr tam foukne i padesátkou. Bastard. I před víkendem by se měly mraky roztrhat a pustit ke slovu aspoň na chvíli sluníčko. Jeden nevím, takže. Na horách bude mrznout, to na lyžích pofičí. Jalovici. Vinohrady, dobré vínko. Rádi víno, červené nebo bílé? Čirůvka. Hezký až nejhezčí večer, tak jak pak jste se dnes měli? Já, Myška Hrabalka, teda Žabka Rosnička, vás nesklamu a zase vám prozradím, jak bude. Nevím. Teplota na lyžování ideální, -2, k tomu půl metru sněhu. Já jsem už v důchodu. Třeba ve Švýcarsku jsou až 3 metry. Štětinský záliv? Reflexe? Reflexe to není. Tak nevím. Máma mia na Sicílii zrovna tak. Za teplem tak budeme muset víc na jihovýchod, nejlépe na Krétu či Kypr. D jako David. Zítra slaví Otýlie a těch je prý u nás jen něco málo přes 40. I tak vám, Otýlky, přejeme jen to nejlepší. Noho. Vyučil jsem se komunist písma a posledních 18 let jsem strávil ve školství, jsem si zakantořil. Vy možná nevíte, že... Vyučil jsem se komunist písma a posledních 18 let jsem strávil ve školství, jsem si zakantořil. Není-li konec ledna studený, únor to dvakrát napraví. Tak doufám, že raději teď trochu přituhne, než abychom mrzli celý únor. Ale ať už to dopadne jakkoliv, život stojí, stál a bude stát za to, za každého počasí. Dneska mě zbylo už jenom ta televize a křižovky, hlavně křižovky.